Dubnová literární kavárna městské knihovny byla věnována vzpomínce na básníka a zpěváka Karla Kryla. S recitálem Krylových písní a s kytarou přijel z Českého Meziříčí Jaroslav Čížek, svobodný pěvec, jak sám sebe nazývá. Co a kdy jej přivedlo v mladém věku k tvorbě Karla Kryla? Takovej člověk písničkář prostě, který si jde za svým a nenechá prostě se svým okolím prostě ovlivnit, takový neprodejný typ. Dovolte mi, abych představila dnešního hosta, kterým je pan Jaroslav Čížek, který nám právě tuto osobnost přiblíží ve svých písničkách, takže vám přeji hezkou zábavu. Svět byl kdysi rozdělen na zájmové sféry, kdo nechtěl být přichtělen, musel vlastnit méry. Zabránění panice, roztáhly se dráty, vyznačily hranice a tak vznikly stáby a pion. A potom pod dekou sníme, když ona nuje lásku. Zavři se do pokoje, lásku. Válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásku, slunce máš nad mějíři, lásko, větřeš je na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Jaroslav Čížek se svým přednesem přesvědčivě dokázal posluchačům v kavárně Láry Fáry, že jeho setkání s tvorbou Karla Kryla nebylo jen náhodné. Auto se náhlí, až šedé šmou, kreslí do vlasů a z květný den máš ten, co kamením se smíná a mír na bohu. Krylovy písničky nejsou jediným repertoárem mladého písničkáře. Dělám hlavně svoje písničky. Ještě jsem vlastně v loni, to bylo vlastně v průběhu loňského roku, jsem pracoval na repertoáru, který se skládá ze zhudebněných básní Vítězslava Hálka. Prostředí kavárny Láry Fáry je sice velice pěkné, ale pro sólové vystoupení nedokázalo vytvořit potřebné ticho. Rušivou kulisou byla nepřerušená obsluha hostů kavárny i konzumace ze strany posluchačů. Literární kavárně se přece jen lépe daří bez kávy v čítárně. Prosím, nehažte kamení, nehažte kamení, mou tvář nosím ďáblovo znamení, na čemž nic nemění, svatozář